Ahoj, tady Markétka, kdo pak se mi dovolal? Ty jsi Markéta, jo? No, já jsem Markétka, no. A koho No. pak jsi chtěl? No tebe no, lásko. No ahoj, tak jo, a to si dával můj kód 97? Jo, možná na sex. No jasně, že dáme sex, pořádně se Dáme se na koníčka, pojedeme z kopce. Máš to ráda, na koníčku? Co bys měla mít? Máš to ráda na koníčku? Na koníčku normálně, ne? To jako se sedneš. No jasně, koníčka, tak to je jasný, že to mám ráda na koníčka. A chceš to pořádně na koníčka? No to víš, že jo. Tak ale a vás je tam trošku více. Kolik vás tam je? Jeden. Já sám jsem tady. No víš, že jo. No. Aha, já myslím, že jsi tam s nějakým kamarádama. Ne? Ano, Zlatičko, budeš si pamatovat můj kód 97, kdyby to náhodou vypadlo. Jo, jasně, neboj se. No, se neboj, že nevím, jestli si to budeš pamatovat. Jo? 97. Tak na to lídeme, jo. Co říkáš? Kdy to stojí. Stojí to. Já si... Aha, a No. chtěl bys mě i naživo? Jo, jasný, veď. Bez problému, aha, když jsem to No. Co? Řekni to ještě jednou. Můžu ještě ten můj kód? Jo, 7. No, 97, no. A stojí ti pořádně ten tvůj čurek a můžeme se domluvit naživo, když budeš chtít. Jo, jasný. No, teď není problém. Není problém. A jak se jmenuješ? Pojď, já jsem ten. Travolta. No. A já jsem Madonna. Jo, tak je to dobrý, jo. Dobře. Ale vlastně to se jste udělali, zda máš nějaký kamarády, mě to nevadí. Jo. Nebude mě. Oni si taky, no. Oni si to chtěli dokouřit, říkali. Ještě já bych si vykouřila jejich sáky. No. Tak bych si pěkně klakla. No. Oni to mají... No, oni to sejde, oni to mají rádi. Jo, no tak já udělám živa odkačka kluci. Berouna a ty? Máte v Praze? Právě jo. Aha, to je co? No, to je dobrý. Je na tebe nějaký jiný číslo? Tvoje? No, bych vás jsem musela po telefonu, já nevím, jak vypadáte nic. No tak se můžeme seznámit, tak mi dej číslo, já ti zavolám. Ale to nemůžu takhle, když se nebavíš. Nevím, Mluvíme jestli to spolu je jenom. Já vím, ale tak tady je to drahý moc. A není to drahý, prostě se zvládníš. A jestli chceš naživo, tak jsou lidi, kteří zaplatí ještě víc. A já jsem si měla taky žena málo na to, jestli chceš naživo. Kolik bereš na živo? Co? A kolik bereš na živo? Já se neberu, my jste hodně sympatický. Takže já vám spíš nějakou večeři a tak. Jo. Ale jsme tady. No tak potřebuju číslo ale na tebe. Jsme na mě. No. To je na tebe, jo. No to je moje, nechcete. Ale když se poznáme víc, Hele, Dej to potřebuji komfort. tak mi, a ty nemáš svůj telefon? Soukromý moje. Soukromý. No jo, ale jak tě potom najdu? Já když zavolám na tady to číslo, tak tam zase bude někdo jiný. Čau. Dej to Jermil, ty pomluj. Jo, tak když tady zavolám na to číslo, tak má to kód 97. To je ty. A ty si vole bomba. No, si veme, no. Jo, ty Jermil, ty pomluj. V Praze, jo. A jako...
Takže 97, jo, kód. A zeptej se, kód 91. Hele, tak já ti za chvíli zavolám, jo? Protože tady nebudu mluvit před kamarádama. Zeptej se, kdo má kód 91. Ne, hele, já ti za chvíli zavolám. Jo, ahoj.